Pojď se mnou. A co chceme, nebo co? To je jedno. Količku? No. Na zdraví. Vedle. Urvi to. Juice už dneska nechci, jo? Zařvi. Ten je vykastrovaný. A opět žus. Za to nemůže. On nebyl ne, on je 100% juice, takže má to věci. Ono to poštípalo. Tyhle, to bude na Facebooku videíčko, to ještě nám něco řekni, vyjádři se k tématu. Ale jsme si pokecali. Na zdraví! Všech krasavic. Pojď. Pojď, vole. Pojď ne. No nemůže. Mám vodu. Dej si vodu a čupsi. A pojď, ale. No, natoč si do toho... Natoč si do toho aspoň trošku vody, vole. Dobrý. Někdo. Ještě bude. To nedávejte už, ne? My to nedáváme, my to dáváme. Já jsem pozor. Chápu, jako nakonec to ne. Vaši oslavu bych chtěl někdy vidět, to musí být zajímavý. Jakože na filmce se děl velký věci, to bude dobrý. Peťo, vem mu to. Karla, vemte mu to už. Jo, tak se ho nebudeme ničit. Se baví, ne? No, má takový projev. Já skromně. Kouznici! Srdce. Pořádně. To je boblej, To má domluvený s Pavlou, že mi Pěkně svědčík, vole, ale... si řekla zákazníkem. Bude že tě bobleješ, vole. Bude svítit. Jsi moje bývek, A teď se modlí. možná něco hlavní zbytkové. Nepečeme. To bylo. Meleme. Meleme. Nemeleme. Žádný tohle. Jak ti to svině, vole? Jak by ty bradavky a pupek a všechno možná. Ale jako byl klidný. Nebo. Bez svině, až vole. A do Ty král, chceš je přised. Zrovna nějaký jídlo čeká. Jendo, vole! Můžu, jo? Můžu. Ale já mám problémy se svojí sexuálností. Ty jsi viděl, vole. Ale vy jste nebyli do tu vole. Já jsem musel vyprodnout vždycky. Ty král, myslíš, že až prdel, ale. To než není.